Většinou se ve svých videích zabývám spíše pozitivními tématy a snažím se vám ukázat krásu světa čar a kouzel. Dnes tomu bude trochu jinak. Rozhodl jsem se totiž bavit o smrti. S tou je v rámci příběhu Harryho Pottera spojena kletba Avada Kedavra, která dokáže během pár vteřin usmrtit téměř kohokoliv, a to aniž by po sobě zanechala výrazné stopy. Působení tohoto kouzla, které se nepromíjí, je popsáno v příběhu hned několikrát. Avšak rozhodně to není jediný způsob, kterým některá z postav odešla do věčných lovišť. A právě ty nejdrsnější úmrtí budou tématem dnešní magické sedmičky. Opět jde čistě o můj subjektivní výběr a možná některou smrt vy považujete za bolestivější, drsnější, či prostě byste ji radši zařadili do toho žebříčku místo některé z těch, co jsem vybral já. To mi samozřejmě můžete napsat dolů do komentáře. Pokud chcete podpořit tento kanál, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like tomuto videu, případně klikli na tlačítko odběru. Máte možnost tento kanál podpořit i finančně skrze tlačítko Připojit se. Stejně tak by mě moc potěšilo, kdybyste mrkli na můj hlavní kanál, kde se snažím už delší dobu dosáhnout hranice 100 000 odběrů. Teď už se pustíme do žebříčku. Batilda Bagshotová. No, možná, že tady nejsem úplně přesný, co se týče názvu žebříčku. Přímo způsob smrti této význačné historičky světa čar a kouzel totiž nevíme. To, co se pak dělo s jejím tělem, to ale pro mě jasně překonává a právě proto jsem se rozhodl ji zařadit na 7. místo. Kdybychom si byli jistí, jak přesně zemřela, možná by to bylo i výše. Batilda žila v Godrikově dole a díky různým indicím se zdálo, že by mohla být klíčem k získání Nebelvírova meče, který Harry potřeboval jako prostředek ke zničení Vitálů. Bohužel to nebyla pravda a pán zla využil této teorie naplno. Poté, co Batilda zemřela, dost pravděpodobně rukou pána zla či jiného smrtěda, bylo její tělo ovládnuto černou magií a do její podoby byla uzamčena Nagini. Její tělo bylo tak plné té nejtemnější magie a asi málo kdo by chtěl, aby se s jeho tělem dělo po smrti něco takového. Při setkání s Harrym Nagini těžila z hadího jazyka, který Harry ve vzrušení nerozpoznal od lidského a tím pádem se mu zdálo, že stará paní sice nemá všech pět pohromadě, ale že mu minimálně chce říci něco důležitého. A tak prozradil, kdo se skrývá pod maskou mnoholičného lektvaru a Nagini se mohla pokusit Harryho usmrtit. To se díky Hermioně nakonec nestalo, odnesla to jen hůlka s perem Fénixe. Šedá dáma a krvavý baron. Do tohoto žebříčku se dostalo i úmrtí, které proběhlo staletí před událostmi, které jsou povětšinou popsány v knihách. Helena z Havraspáru, tedy šedá dáma, se ale se způsobem své smrti svěří Harrymu těsně před vypuknutím bitvy o Bradavice. Byla to ona, kdo uzmul diadem své matky a prchla s ním do Albánie. Rowena nikdy před světem a dalšími zakladateli nepřiznala, co se stalo, chtěla ale svou dceru ještě před smrtí vidět. Vyslala proto muže, který si měl její dceru původně vzít za manželku, aby ji vypátral a přivedl sebou zpět. Najít se mu ji podařilo a přivést též, avšak ve stříbřité podobě ducha. Pohádce, při které Helena odmítla návrat domů, se rozlítil a probodl jí mečem. Poté, co si uvědomil, co provedl, spáchal stejným nástrojem sebevraždu a vrátil se do hradu jako krvavý baron. Škoda, že Helena tuto historku už jednou vyprávěla tomu Redlovi, čímž mu vyzradila, že diadém ukryla ve vykotlaném stromě v lese a kdyby o tomto pomlčela, nikdy by se z něj nemohl stát Vitál. Doby. Nejeden čtenář či filmový divák při tomto úmrtí uronil slzu. Doby byl svobodný skřítek, nicméně Harry ho bral jako svého skutečného pána, kterého ale doopravdy nemusel poslouchat. Právě on byl tím, kdo dokázal zachránit vězně z Malfoyova sídla, mezi které patřila i hlavní trojice Harry, Ron a Hermiona. Právě v momentě, kdy se s nimi přemístěval, vrhla jejich směrem Bellatrix Lestrangeová svůj nůž, který si bohužel našel hruď tohoto skřítka. I tak se mu ale podařilo odvést přátele tam, kam chtěli. Jeho smrt tak přichází nečekaně, v momentě, kdy už všichni věřili, že je vše v pořádku a jsou alespoň na nějaký čas bezpečí. Na pláži u Lastorové vily se ale okamžitě ukázalo, že tento hrdinský čin bude to poslední, co skřítek udělá. Umírá Harry mu v náručí a poslední, co vyřkne, je právě jméno svého opravdového pána. Červíček. Peter, neboli chcete Peter Pettigrew, byl rozhodně jednou z postav, ke které jsme asi nikdo neměli pozitivní vztah. Zrádce Potterových se stal i tím, kdo dokázal pánovi zla navrátit tělo a v podstatě to byl on, kdo způsobil znovu nastolení jeho hrůzovlády. V momentě jeho smrti se ale možná na chvíli oprostíte od pocitu zášti. Červička stála život jeho nová ruka,
kterou mu pán zla vyčaroval potom, co obětoval tu svou na konci čtvrtého dílu. K tomu by ale nikdy nedošlo, kdyby Harry o rok dříve nezabránil Lupinovi a Siriusovi, aby Pettigrewa zabili. Právě tento moment červíčkovi Harry připomněl při rovačce ve sklepě Malfoyova sídla, když už měl Harryho v hrsti a jeho stisk z vděčnosti povolil. To už se ale nedá říci o stisku jeho kouzelné ruky, která okamžitě po tomto milosrdném činu chňapla po Petrovu krku a ten tiskla, dokud nevydechl naposled. Ani Harry s Ronem nedokázali ruku z jeho krku odtrhnout. Regulus Black. Při vyprávění Krátorova příběhu jistě nejen mě zamrazilo. Jeho pan Regulus se jako velmi mladý kouzelník přidal k smrti jedů. A jednoho dne byl požádán přímo pánem zla, aby mu zapůjčil skřítka, jelikož potřebuje služby tohoto tvora. Regulus netušil, že Voldemort nemá v plánu služebníka vrátit. Měl zůstat na dně temného jeskyního jezera, čímž se měla potvrdit účinná obrana Vitálu. Regulus však před odchodem svého služebníka řekl, že má skřítek vykonat vše, co pán zla žádá, a vrátit se domů. Právě tento rozkaz nejspíše dokázal skřítka dostat z jeskyně. Přestože už ho neživý stáhli pod vodu, jeho skřítčí instinkty mu nedovolili nesplnit rozkaz a tak se z jeskyně dokázal přemístit. Zřejmě i díky tomu, že Voldemort podceňoval schopnosti těchto tvorů a na jejich magii úplně zapomněl. A tak se Regulus dozvěděl o Vitálu. Těžko říct, kdy se to v něm zlomilo a kdy od smrti jedu opravdu chtěl odejít, nebo jestli už od nich opravdu odešel. Rozhodl se ale, že svému bývalému pánovi musí uškodit. Věděl ale, že poté, co je opustí, dlouho nepřežije. A tak zrealizoval společně se skřítkem svůj úplně poslední plán. Krátora ho do jeskyně zavedl. Na ostrově sám Regulus vypil ten odporný lektvar, který kryl medailonek v míse, ten nahradil falešným medailonkem a nařídil Kráturovi, aby ten pravý zničil. A poté se nechal neživými stáhnout do jezera, kde se stal jedním z těch, co v budoucnu ostrůvek a falešný medailonek měli chránit. Severus Snape. Neoblíbený profesor lektvarů a později obrany proti černé magii byl nakonec postavou, kterou mnozí považují za tu nejodvážnější v příběhu. A v době jeho smrti jsme mu možná i tento drsný způsob přáli. O kapitolu dál už nikoliv. Pán zla si Snape při bitvě o Bradavice zavolal do chroptící chýše. Severus už tu dobu věděl, že musí Harrymu říci pravdu. Měl to totiž udělat v momentě, kdy se pán zla bude bát o svého hada. A ten se právě i v chýši vznášel v kouzelné ochranné kleci. Severus však velmi rychle začal chápat, že už toto místo nikdy neopustí. Voldemort totiž věřil, že musí svého služebníka zabít, aby naplno ovládl bezovou hůlku, kterou uzmul z Brumbálova hrobu. To, že se mýlil, víme, Snapeovi to ale život nevrátí. Po Voldemortově mávnutí hůlkou se totiž klec rozletila přímo směrem ke Snapeovi a Nagini tak měla snadnou kořist. Severus s prokousnutým krkem padl na zem a před Harryho zrakem vykrvácel. Stačilo mu ale předat ještě svou velmi důležitou vzpomínku. Quirinius Quirrell. První Harryho učitel obrany proti černé magii si za mě zaslouží první místo žebříčku nejen kvůli smrti, která ho potkala. On si totiž musel mnohé vytrpět, než k tomu došlo. Sdílel s pánem zla jedno tělo, takže ho měl možnost trýznit a trestat. Pil pro Voldemorta krev jednorožce a dlouhé dny a noci se snažil zjistit, jak obejít chloupka a dostat se až do poslední místnosti, která v podzemí ukrývala kámen mudrců. To se nakonec podařilo, právě tam ale došlo k jeho smrti. Nutno říci, že filmová smrt je možná i o trochu drsnější, než tu, kterou jsme si měli možnost přečíst. Tam se skutečně profesor rozpadl na prach po Harryho dotecích. V knize mu kontakt s chlapcem, který přežil, působil však úplně stejné bolesti jako ve filmu, a tak se ho Harry snažil držet ze všech sil, aby nezískal kámen. Od Quirrella ho nakonec odstrčil Brumbál, který se narychlo vrátil z Londýna, po čemž Harry upadl do bezvědomí. Právě od ředitele se pak dozvěděl, že je Quirrell po smrti. Na rozdíl od filmu ale zemřel po bolestech až v momentě, kdy jeho tělo opustila Voldemortova část duše. To ale jeho utrpení před smrtí nijak nesnižuje. No, on si ho ale do jisté míry jistě zasloužil. Toto byl můj žebříček podle mě nejdrsnějších úmrtí, které se objevily v příběhu sedmi knih Harryho Pottera. Záměrně říkám sedmi knih, abychom se zase nebavili o tom, že například ve Fantastických zvířatech mohlo dojít k něčemu trochu drsnějšímu. To ale do tohoto žebříčku nepatří. Jak už jsem říkal v úvodu, pokud existuje nějaké úmrtí, kterým byste nahradili některý z bodů, můžete mi to napsat do komentáře. A mně už teď nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně setkáme u další Potrovy hodinky magické sedmičky či u jakéhokoliv dalšího videa na tomto kanále.